Dneska to nejde vůbec. O rohlíkách a o vodě. Takže moje žaludek nepřijímá vůbec nic a moje střeva už stuple. Je to dlouhý. Doufám, že to zajedu za co nejkratší čas. Odhad je 10 dní. Já doufám, že to bude jeho splněný sen a že to ujede. Protože jsi to vždycky přál, co se známe. Neutíkejte, ty musíš tu nohu držet, neutíkej s ním pryč, vole. Zpátky. Tak já jedu sever, poprvé vlastně na sever, moje 4. účast a věcí tak nějak každý rok ubývá. Vezu si letos vestičku na záda a na kole asi nebudu mít nic. Mám to celkem asi tak do 2,5 kg si myslím, takže jsem to tak pojala, po vzoru to má trošku víc na lehko. Doufám, že mi nic cházet nebude. Zatím si říkám, že by stačila polovina, protože nemám žádné zkušenosti, takže když to bude dobře do půlky, tak potom budu třeba pokračovat až do konce. Nebyla jsem úplně zodpovědná při připravování, takže jsem asi nejlíp zvládla vybavení, ale množství najetých kilometrů není úplně vysoké, tak uvidíme. Asi tak 400 kilometrů tenhle rok. Já jsem doteďka jezdil spoustu různých závodů, ať už silničních, dlouhých, krátkých, bajkových. A jediný, co mě asi tak trošku z ty bomboniery chybí ochutnat, tak je něco jako fakt dlouhého na bajku, víceméně opuštěný přírodě. No. Většina těch závodů, který jsem já doteďka jezdil, byly hlavně o cyklistice, ale věřím tomu, že tenhle závod jako má dost podstatnou složku i to dobrodružství. No. Já vás tady vítám po roce zase na startu 1000 mil, tentokrát teda jedeme ze Slovenska. Ta medvědí populace se tady tak trošku zvětšuje, takže dávejte bacha a díky tomu vlastně od loňska je zavedený na celém Slovensku zákaz pohybu mimo obydlená území od 21 večer do 6 do rána. 3, 2, 1, 1! Je to závod bez podpory, závodníci si musí se všem poradit sami, podpůrné osoby a týmy jsou zakázaný. Trasa je dlouhá 1600 km, vede co nejvíce přírodou, převýšení je téměř 40 km. Jsou 2 varianty, jedna varianta severní, jedna jižní. Obě trasy mají společný start v nejzápadnější dědině Slovenska, v Nový Sedlici, a mají společný cíl vlastně na Chebsku na západě Čech. Závod právě začal a je vidět, že jsme na východním Slovensku, je to velice tvrdý kraj a vlastně už od začátku ten závod, že jo, je teda pěkně ostrý, hlavně pro ty borce, kterým tady ukradli kola, jo. Ale nevzdali to i bez těch kol, jedou, podívej se na něj, tady Peťa Ozogán. Nazdar, čau borci, čus. Tohle je typická kopkovina. Jsem chvíli přemýšlel, jaký ty brody budou a nad tím nebudu přemýšlet. Je to mělký, ale dlouhý. Kvůli Danovi jsem se i přehlásil na sever, že původně jsem chtěl ten jih, ale za závodící s Danem je velký lákadlo. Takže uvidíme, no, jestli to vůbec bude reálný s ním závodit. Mám žízeň akorát, musím si něco koupit už. Ale teďka ve vesnici měla být nějaká hospoda, tak si přibrzdím na chvilku. Děkuji, ahoj. Čau. 3 roky zpátky jsem potkala Toma
když byl covid a jelo se proti sobě, pak se to nějak vyvrbilo a už jsme manželé, takže mám teď Spartáka, který mě podporuje v tom, co dělám a přijde mu to normální, protože to vlastně dělá taky. To je delší než na váhu, ty vole. Trošku jsem myslela, že toho ujedu dneska víc, ale pomáhala jsem jednomu cyklistovi s nějakýma křečema. A tak vlastně jsem se jako odpočinula u toho a nakonec jsem ujela asi 60 kilometrů, což vlastně není tak úplně špatný. Já se hrozně bojím, že mě se dneska jako jelo vlastně docela dobře, měla jsem z toho jako euforii a tak, ale myslím si, že mě zítra hrozně moc bude bolet zadek a ruce. A tak se trochu bojím, že to nepojede tak dobře jako dneska. Ale chtěla bych třeba 80 kilometrů, no. Tak dobrou. Já jsem spal tadyhle nějaký zoologický, jsem přes booking našel pokoj. Měl jsem defekt vlastně, takže jsem musel asi, nevím, 50 kg odsud dávat knot, dofukovat, trochu nás to zbrzdilo, ale úplně to nevadí, no. Včera se úplně ještě nezávodilo, bylo takový na rozjetí, závodit se začíná až dneska. Rád bych dojel někam, no, Liptov, nebo Bělá Lubča, nebo jak se to jmenuje, něco takového, no. Já nevím, je to asi necelých 200 odsud, zkusit. Mám něco říkat. Mám nadávat. Hrozné dusno, hrozné horko. Slibovali bouřky a deště a je horko jako debil. Už jedu bez vody asi 2 hodiny a takhle dlouho bez vody a hlavně takhle dlouho vysokou trávou jsem ještě v životě nejel. Ale s tím jsem tak nějak počítal, že tenhle závod přinese nějaký věci, které jsem ještě nezažil. Možná pro toho taky jedu, no. The never ending story. A vždycky myslím, že už bude ta nádrž. A další řada schodů. Tak, asi poslední, ne? Doufejme. No to je nádhera. Ty krásu. Yes. Jsem zapomněl učesat. Když věděl, že jste tady, tak udělám hygienu.
Rozbila se mi přehazovačka, řadilo to akorát dolů, potom se to rozbilo úplně. Pokoušel jsem se to opravit, nepovedlo se mi to. Hodil jsem to na jednorychlostní na single speed a akorát prostě někam doprostřed, abych tak nějak mohl jet. A teďka jedu do cykloservisu, mám to asi 50 km od toho okamžiku, co se mi to stalo. A vtipný na tom bylo, že v tom lese, kde se mi to stalo, tak jsem potom dostal SMS-ku, že se tam někde vyskytoval medvěd. No, on jede 50 km na single speedu a my ho vůbec nemůžeme setřást, prostě to je hrozný, takže vůbec to není o technice evidentně. Ať se snažíme, jak se snažíme, tyjo, tak se nezbavíme. Tady to je, super, paráda. Ty už jsem to kolo dlouho nenes, úplně mi to chybělo. Dobrý den. Vyzerá, že pršalo cestou, respektíve možno, že predtým pršalo. No. Poďte mi to zatáčať, lebo držím, zatočte mi toto, ten stojan. Jsme se spojili tady s Petrem a ještě jedním kamarádem, všichni jedeme poprvé a já jsem dost řešil, proč to vlastně dělám, protože se mě na to ptala spousta lidí, proč vymýšlím takovéhle věci a tak jsem se ptal kluků, co je jejich motivace. Vystoupit si mimo svoji komfortní zónu a neřešit nic jiného, než jízdu na kole. Zatím jako fakt nevím, co je ten opravdický důvod, ale jeden z těch, co mě na tom lákalo, bylo, že vždycky se mi líbilo Rallye Paříž-Dakar a když jsem se dozvěděl o téhle výzvě, tak jsem si říkal, to je Dakar pro chudý, protože na Dakar potřebuješ 20 mega aspoň a tady ti stočí v uvozovkách pár korun, že jo? Ale výsledek je ten samý, musíš si máknout až na dno, hrábneš si prostě a musíš se přemoct, no. Já myslím, že to už těch zbývajících pouhých 1500 km musí vydržet. No jasně. Ale ináč by to malo byť. Zachránil jsme život. Díky. S radosťou. Ahoj. Čau, veľa zdaru chlapi. Díky. No strašně se těším na další den, co ti mám říct? Už aby jsme zase jeli. Tak moment jako je tenhle je přesně ten důvod, proč jsem chtěl jet míle. Být ve správném místě, ve správný čas. Dneska mám dlouhý den před sebou, potřeboval bych ujet 160 km. No, už jsem tady přes hodinu v téhle mloze fotím a asi to nestihnu, ale je mi to jedno. Prostě mám uchvatnou atmosféru, která se tu nemůže jen tak nechat. Už ste v cieli, pivo, libo, čaj, párky. Volal jeden závodník, že dva Slováci spí v obytňáku, takže jsou všichni na straně, že to viděli. No. A že i se s nima pobavili, že co tam dělá ten obytňák a oni říkali, že jim to Honza Kopka dovolil. No ne, tak to je pro mě to je nová informace tohle, takže samozřejmě to vyřešíme, no. Milane, mám tady hlášení, že s váma jede obytňák a že využíváte podporu a že spíte ve obytňáku. Je to nedovolená podpora, takže v podstatě to máte na diskvalifikaci. Hele, můžete jít dál samozřejmě, ale jste mimo výsledky, no. Dobrý, zatím, jo. Ahoj, ahoj. Děkuji, Marian. Dobrý den, Kopka. My pořádáme závod přes Československo a projíždí se i Slavošovský tunel. A teď mi volal jeden, že už se nemůžou dostat, že se dostali na poslední chvíli do tunelu, ale že už tam nejsou schody.
Myslíte, že by byla šance tam aspoň spustit nějaký žebřík nebo něco? Dobrý den. Lano? Teď jsme to zabrali schodě, víte, já až pětu se budu tam... A proč to děláte? No, ve skutečně tam už železný. Museli jsme, lebo boli špatnou stave. Boli to všetko odhlité. Vy jste tady všichni Jankové. Opatrně, opatrně. Opatrně, spokojně. Pomaličky. Spokojně. Počkej. Hej. Držím ho. Díky. Pěkný tunel. Nazdar, to vás rád vidím. Čau. To byla šichta. A končíš nebo jdeš dál? Máme s váma domů holky? Ne. Vždycky, když jedu závody, tak vždycky holkám říkám, napište mi něco pěkného, nalepím si to na řídítka. A tady od tebe už to není k přečtení, no. Zatím jsem poznal půlku, ale musím říct, že závěr Slovenska je asi jedna z nejtěžších částí mil, protože to je jako extrémně prudký stoupání, pořád jako v dost těžkém terénu. Když mám krizi, tak si vzpomenu na rodinu, na kámoše. Taky přemýšlím nad tím, že asi za 3 týdny se budu válet s holkama u moře. Tak si tak trošku představuju. Tak. Mějte se, holky, mějte se. Čau, čau. Dneska se hrozně špatně jelo, zmokla jsem, všechno bylo rozblácený. Tak jsem si jako říkala, že už to fakt stačilo, protože mě všechno hrozně bolí. Ale jako já bych chtěla dojít do půlky, to je můj cíl. Asi myslím si, že to pro začátek stačí. Naivní vize byla, že bych ráda stihla ten druhý checkpoint, takový ten cíl otevřený. Protože mám ráda pivo Bernard švestkový, tak jsem si říkala, že bych si ho ráda dala, aby jsem si na CP1 to nestihnu. Tohle je mazec. Nevím, co mám udělat pro to, abych to srovnal, ten žaludek. Už jako fakt tahám z posledního. Plán se ti vlastně zbortilak dobeček z karet, protože jsi to chtěla za 12 za 13 dní. A fakt přemýšlím o tom, že se na to vysedu, protože to tělo nemá tu sílu. No tak zrovna čerpali, jo, teď. Měl bys víc trénovat. Ale víš, že filmujou buď
vítěze anebo zoufalce. Nikoho mezi tím. On už po druhý leží. Pojď, stávej. No může to být i vážné, víš. Jak se nepozbírá, není to vážný. Musíme ratovat. Ještě se hejbe rukama. Tohle je hrozný, tohle je prostě strašný, ty vole. Je to z kopce? On mě úplně všechno, vole. Dneska jsem vstával ve 3:20, tak nějak nemohl jsem dospat nějakým způsobem, bylo mi vedro docela. Nasnídal jsem se, šel jsem brodit. Já jsem se to před chvilkou dozvěděl, že jsem první a nemohl jsem tomu moc jako věřit. Myslel jsem si, že nefungují trackery, Dan asi dlouho spál. Určitě to pro něj bude velká výhoda, že byl odpočatý na rozdíl ode mě. Ale mě to dalo jako spoustu energie teďka, no, tady ta informace. Já jsem se dobře vyspal a jede mě to, no. Ale 7 hodin spát už asi nebudu. Tak teďka tady profrčil Tome. Dan. Jo. Budeš se ho snažit dohnat? Jo, budu, určitě. Jeho 8 hodin spánku proti mým 2,5. Já jsem pak jako si šel vyčůrat s tím, že mě dojede, tak jsem čůral, ale projel kolem mě. Pak jsem ho dojel v kopci a normálně jsme spolu jeli a pokecali jsme dobře. Já při ultramaratonech neříkám slovo soupeř. To asi jde takovou nějakého XCčka prostě na 1,5 hodiny někde, když se honíme s klukama po lesích, ale tady spíš kolegy nazývám spoluzávodníky. Že rozhodně jako jim přeju jenom to dobrý, protože vím, že to není nic jednoduchého. V cíli bude prostě ten lepší, no. Tak čau, můžete. To bude fakt hodně. Já jsem toho zaspal dneska, no. Jo. Já jsem šel spát jenom do pytle na mrtvoly, abych netahal spacák. Doufal jsem, že mě zbudí zima, ale nezbudila právě. Takže jsem spal asi 6 hodin nebo 5,5. Zde. Děkuji. Je to hezký s ním závodit, no. Jako cyklisticky je na tom úplně někde jinde. To cyklista je určitě lepší. Ale zase mám zkušenosti z předchozích let. Míle jsou můj takový domácí závod. Bojuju od začátku, ale nehodlám v tom přestat. Budu prostě dřít do posledních metrů. Pokusím se, aby to bylo hezký ještě.
Fakt jsem si ve středu šáhl na absolutní dno. Šel jsem jako do morku kostí, abych vyždímal nějakou energii, abych si vůbec lehnul do postele. Fakt jsem byl jako přesvědčený o tom, že když se to nezlepší do rána, tak sednu hrátku na vlak a jedu domů. Já jsem se ráno probudil, jak vyměněnej, tyhle. Po té době mi to šlape jako svině. Já mám prasklý drát, jo, kurva. No, drátek. Jeden voják válku nedělá, o čem mluvil, jeď bez něho. A až bude házet vlastně tady, tak šmíknu tady, vole, a pak šmíknu všechny, vole. Tak aby toho nebylo málo, tak jsem píchnul, vole. Nic, tak si... Dneska jsem přemýšlela, co mi míle dávají a já doufám, že mi míle přidají trochu trpělivosti do mého vlastního života. Já jsem hrozně netrpělivá, ale jsem trochu soutěživá, aby tady jako nemám koho porazit, jenom sebe, protože jsem pomalá, tak to bohatě stačí a tím, že jsem paličatá, tak si tady toho asi docela dost vybojuju a vyplazím se na nějaký kopec občas. Tak si myslím, že by mi to mohlo dát třeba trpělivost, že všechno není hned a že to občas trvá a že to občas vypadá, že to bude rychlý. Že to je jenom 5 kilometrů, ale že to může trvat třeba 4 hodiny, no. Za 30 kilometrů, to je ještě jako přece jenom porce. No, včera jsem si myslel, že když dojedu do Křečán, takže bych to zkusil hecnout v kuse už do cíle, ale od rána mě trochu podvolívá kotník. Včera jsem dostal šutrem od předního kola minulít a uvidím, no. Teďka se na tom momentálně úplně necítím, ale ještě málo hodin, nejspíš se to zase rozjede. Já to tak mívám, ty rána slabší. Dneska je konečně jako slušný počasí. Vypadá to, že vydrží suchý boty aspoň chvíli. Severní pól dobyt. Já jsem strašně zmoknul, víš, nahoře na hřebenech. Přišli zase bouřky a zase to semlelo. No ale naštěstí na hoře svatého Šebestiána byli větnoši, měli otevřeno, takže jsem nakoupil věci u nich. Já vůbec nevidím, kde je ta rozhledna. Ty vole. Jo, takže to musíme tady takhle. Čau. Jak vypadneš z toho rytmu, tak doma 100krát denně zkontroluju telefon prostě a to tady prostě nemáš, tady seš jenom ty a seš sobě upřímnej. Je to konec jedné éry, jedné etapy v mém životě, kterou bych nazval asi restartem, která vlastně začala někdy v mých 35, kdy do té doby jsem žil životem Ozzyho Osbourna, bych řekl, hodně jsem kalil. A tenkrát jsem si nějak stoupnul na takovou tu fitness váhu a tam mi ukázala jako reálný věk asi o 1/3 vyšší. To mě dost vyděsilo, tak jsem si říkal, sakra, je potřeba něco změnit. Tak jsem to pití chtěl omezit, to se mi nepovedlo, tak jsem přestal pít úplně a začal jsem na sobě makat. Já třeba jsem o těch mílích snil 2 roky, ale vlastně jsem si vůbec neuvědomil, že 2-3 týdny neuvidím svoji dcerku, jo.
Prostě dobře, jsem blbec, cvičil jsem, trénoval, připravoval jsem si výbavu, ale to tam mě nenapadlo, že už jsem prostě jiný kluk, než bylo 20, 30 nebo něco takového. Do prdele, teď úplně se mi zatvíjel před očima. Nevím, proč nezvoní budík. Mám za sebou docela ostrou nehodu. Jsem neviděl přehraničenou cestu tady tu, kde byly nějaký špagáty, ty elektronický proti krávám. Vůbec nevím, co tady dělám teďka. Strašně mě bolí koleno, ale to praví asi hodně odteče. To tady to hrozně bolí, tohle. Do hajzlu. Teď se celý klepu a já vůbec nevím, ale co se děje. Do prdele. Tak je to dobrý. Asi možná mám poškozenou chrupavku, ale na to by bylo potřeba speciální vyšetření, na těch se stejně musí čekat, než to celý jako splaskne, že jo, nějakých 10 dní. A pan doktor říkal, ať to chladím, namažu si to Voltarenem, předepsal mi ho dokonce nějaký tedy prášek nebo to a mám to, no, říkal, ať to zkusím opatrně. Tak uvidíme. Určitě to Dan hrozně vyhecoval, je to vidět i na ostatních klucích, že asi jich i dost odpadlo, co jsem tak koukal, že se asi za začátku dost uštvali, že to nebylo úplně v mých možnostech se ho držet ten poslední den a půl, no. Je dobrý. Pěkný, první dojmy. Ty Hugo, jsi hodně ostrý trasér. Čau, holky. Gratulujem. Čau. Nazdar. Čau. Čau, čau. Skvělý. Já to vás vidím. Mý hlavy 3. Blondětý. Jo, ultrapaka! Je, děkuju. No paráda. Čenkdo ochutnal místní bramborák. Dělej si další, ale všichni. Jo. Já jsem teďka byl furt sám v lesích, chápeš? Já se teďka potřebuji socializovat, tak se chci dělit s lidma. No má to, co nechá jíst, to je nebe hubě, máte to výborný. Tak právě odjel taxík. A já jsem na místě, kde jsem předevčírem skončil, takže můžu pokračovat dál. Koleno už je lepší a no, musel jsem si dát den pauzu, no to bolelo hrozně moc. Já jsem zpátky na trase, takhle to vypadá, dneska je hezky, to je moje cesta, můj bike vypadá, že mu nic není, tak já vyrážím a opatrně. Tuhle noc byla hrozná bouřka, takže mi zmokly nějaký věci pod přístřeškem. Vybily se mi veškeré věci, no, zbytek baterek u všeho a úplně se mi vybila i powerbanka. Je asi 12, 11, já nevím. Já jsem ujela 5 kilometrů. Jenom koukám kolem sebe a brečím, to je všechno. Jako jsem uvažovala nad tím, že sednu na vlak. Já už se nedivím, že lidi vzdávají, no. Ahoj.
hrozně. Já jsem v noci hrozně zmokla a tak jsem moc nespala a mám hroznou krizi. Ujela jsem asi 3 kilometry za poslední 2 hodiny. Dík. Kolem oběda mě prostě potkal mílař, ještě jeden, se kterým se tak jako furt míme. On je teda rychlejší, ale jednou přetáhl a tak díl spal a takže jsme se vyrovnali a najednou teda u mě znova byl a říkal, já tě dotáhnu do Vizovic, pojď, pojedem, to bude dobrý, já to cítím. No a já jsem tam s tím fakt dojela, takže ten mě zachránil hodně. Já jsem se jako odreagovala, tam jsme si trochu odpočinuli a tak teď jsme ještě jenom kousek popojili, abychom měli kde spát. Gratulace, dík. Výborný čas. Jel jsi někdy rychlejš? Ne, určitě ne. Vlastně dneska až do Kraslic jsem to chtěl mít za sebou a pak těch posledních 40 kiláků zase mi docházelo, že už to je vlastně zase poslední 40 kiláků a že bude konec, takže zase bude taková prázdnota, no, chvíli, ale Klárka mě ještě lanařila, ať sednu na vlak a přijedu jí naproti, ať si to dojedu s ní, ale zase tak svěží nejsem, abych se cítil ještě na dalších třeba 400 kiláků. Čtvrtý večer v řadě mě chytá bouřka na cestě, já už ty bouřky nesnáším. Zlatý medvědí zákazy. Teďka ta blízká 10 sekund se bouchne, takže asi 10 kiláků odtud. Nejbližší malinký přístřešek 3 kilometry. Takže tuhle bouřku asi musím přečkat v lese. Ach jo. Tak jsem si myslel, že to ještě stihnu před tou bouřkou ujet a neměl jsem šanci. Takhle je kolo, nemám kolo, takhle jsem v lese. To je teďka to. A takhle se tady ležím v pytli. No, už hřmě v prase. A ta bunda už jako, no jsem mokrý, no, tak to musím hodinu vydržet, nenastydnout a pak nějak tu noc přečkat, no. To jsou závody tohle. Teď nevím, jestli jsem vzhůru nebo spím. Tyjo, dneska je to těžké. Člověk už odpočítává každý kilometr do cíle. Vlastně nevím proč, protože pak zase v cíli mi to bude chybět, ale teď už chci být doma. Tomiku? Ano? Máš chvilku? Povídej. Mám krizi. Jak já mám takovou krizi psychickou? No, už asi celkovou. Jo. Tak ten kousek už, to nic není. Počkej, myslíš těch 259? No. Jo. Co to je přece? To je kousíček. No, úplně nevím, člověče. Já už jsem chtěla být zítra v cíli, ale co mám dělat? No prostě jít. Teď víš, že to každá krize přejde. Někde si prostě zastal, dej si pivo, cigáro, najes se, posaď hodinu. A je to. Tak jo, tak díky. No, držíme ti palce. Pál. Řešení na všechno je pivo, no, takže... takže asi zkusím jeho recepturu, ale to už jsem teď zkoušela a spíš mě to uspalo, ale možná zkusím druhé. Možná říkal víc piva.
myslím, že Tomáš Bortovský tady bude během chvíle. Už na něj čekáme, jsem zvědavý na jeho pocity. Jo. Tak co, pěkný. Jo, už posledních 30 kilometrů počítám každý metr. Super, Riku. To je druhý tatínek. A to je třetí tatínek trenér. Každý slušný člověk dojíždí přes den, ne? To je celkem jasný. Přes den se flákají a pak nám začnou dojíždět vždycky v noci všichni. Já to dojela. Není oblouka, to nevadí. Jo, jste dokázala. Tak jo, tak počkej, tak co budu dělat teď, tak já jdu zbytek, ne? Když to nad hlavu nemůžu zvednout. Ty kráso. Tak jo? Tak takhle vysoko to kolo ještě nebylo. A stálo to za to, ale stálo to, už tady nepojedu. Jak se cítíš? Trošku taková na měkko, by se dalo říct. Rejle. To lepí, to nejde. Tak takhle lepím, vy to vidíte na té fotce, vidíte. Ale tak to oranžový je jako hezčí, no. Nachystali jsme mu tady jako takovou cílovou trofej, aby věděli, že jsme na něho mysleli. My se těšíme moc. My jsme nedočkaví, my jsme tady dlouho. Je to kolik? 15 dnů? Tak jsem konečně tady. No, já jsem to trošku přibyl voňachu, abyste neumřeli. Ahoj, ahoj. Ne, nepřebyl. Ne, ale vystříkal jsem na sebe asi půlku toho testru. Poznáváš tátu? Jo? Těšil jsem se na tebe. My taky. Ty vole, nedám to. Chtěl jsem, ale nemám na to. Asi už jsem nějaký unavený. Teď to bude bolet. Au. Měl jsem spoustu času přemýšlet a víš, že jsem vždycky říkal celý život, že jsem jako William Wallace ze Statečného srdce, že jediný, co chci, je svoboda. Ano. A ty si mi tu svobodu dala. Seš ta nejlepší holka na celém světě a že mojím jediným přáním už není svoboda, ale aby si se mnou byla šťastná. A protože tady pan organizátor Kopka neudělal trasu podél Cartiera, tak bych ti dal zástupní drcku. Já to beru. Já počkej na druhý. Na druhý? Promiň, já to dělám poprvé. A naposled. Co míle spojí, už nikdo nerozpojí. Ty krávo.
prdele, ty vole. To nejlepší, že tam nikam nemusím. V žádném případě se neslevuje, z takovýchhle závodů se nesmí slevovat. Jednou slevíš a už potom se to veze. Je potřeba jít naplno pořád. Co to jde?